Ohlašujeme slavnému publikum, že se tu dnes jakožto při slavné pouti provozovatí bude znamenitá nikdy předtím nevídaná komedie na provaze na koni i na zemi, kdežto zvláště slečna Esmeralda Salamanka prováděti bude znamenité a neslýchané skoky. Pak opravdový jeden indián z otahitánských ostrovů 50 tisíc mil odsud vzdálených polikati bude židl, vidličky a nože. Na češ pak vystoupí nejznamenitější kos. Totiž živý amerikánský medvěd bude se producírovat slavnému publikum se zvláště drezírovanými kumšty a konečně se slečnou Salamankou sem zvláště z Frankrajku přivezeným kankánem. Kterémuž to představení slavné publiku se vší úctou a vážností se zde. Však malou zkoušku uhlídá slavné obecenstvo i hned. Hola, začněte!